Dobrý večer, dobrý večer. Je středa 9 hodin zase, takže vás všechny moc rád vítám v pořadu Petr Holec živě. Neuvěřitelně to letí. Já jsem si tady na konci minulýho pořadu, minulý týden přál ze srdce, aby mě tady zase ve středu netrefil nějaký puč. Eh, puč se neudál, I, i doktor Rychecký nejspíš mu stačí ta, ten jeden volební puč, který způsobil eh, s ústavním soudem, takže si teď dává, se zdá pauzičku. To ovšem neznamená, že se v politice nic nedělo a byla nuda. V politice nikdy není nuda. Mimochodem, Jana Maláčová, místo předsedkyně ČSSD a ministrině práce a sociálních věcí. Puste Maláčovou do televize a máte o zábavu postaráno. Nejlepší satyra, nemusíte vůbec nic dělat, jenom ji tam posadíte, zaplete mikrofon a ona se o všechno postará sama. Prostě je je neuvěřitelná. A tuhle neděli se jí poved skutečný majsterskýk. Jak se říká, svět už nikdy nebude takový, jako byl předtím, protože Jana Maláčová prostě přepsala dějiny politiky. Tady se můžeme podívat na super ukázku. Ale COVID, ale, jich se ale covid je ta nemoc, která zastavila uh, rok uh, a rok už uh, kvůli ní prostě nefungujeme. Celá země stojí, celá ekonomika uh, má problémy. Vlastně ani druhá světová válka nespůsobila takové potíže jako, jako covid. To znamená, paní, že mě, argument, argumentovat tímto je naprosto zcestné. Paní, Pani ministrině, to, co jste teď řekla, a tak to rovnou, se? rovnou se za to omluvte, jestli druhá světová válka nespůsobila to, co covid. Tak to, jako jestli tohle fakt jsem jste to, schopná říct uh, do kamer uh, televize Prima. Děti, chodili, něco, děti chodili, do školy, děti chodili do školy, ne, ne, to, nebylo chcete, deho, chcete, to, nebylo dehonestačně vůči to nebylo vůči obětem, se. Být s problémem covidu, to, to, fakt nemyslíte vážně. A ne, enter, proto no, to učila to jste špatně. se někdy něco o zá, druhé světové válce? Pane škole, poslanče, kolik měla obětí, co to my potřebujeme zvládnout tu pandemii, teď manipulujete, je to demagogické. Nebylo to myšleno dehonestačně vůči obětem, pro boha živého. Jenom se snažím ukázat, že se musíme dostat z těch plošných Závěr a cesta. Tomu, říkám, uvrtat se do vlastní díry nebo padnout do vlastního horbu, který si kopáte, kopáte a kopáte prostě a nemůžete přestat. Mě je líto. Uh, Jana Skopečka, ekonomického experta ODS, jistě inteligentní člověk. Já jsem se bál, že, že dostane mrtvici nebo se mu tam něco stane, protože to, co vypadlo z Maláčoví, to, to my si nikdo nečekal. Covid je horší než druhá světová válka, takže, takže, bravo, druhá světová válka, 50 milionů nebo kolik mrtvých, plynové komory, rozbombardované města, hlad a podobně a covid je prostě horší. Já, já si říkám, jak, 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 se to stane prostě někomu, politikovi vrcholnému, že, že, tohle vypustí z pusy, ale u Maláčový to není poprvé. Ona, ona, má ohromný talent na tohle a já si pamatuju, nedávno jenom řekla, mě už unavuje ta plitká, nudná diskuze o tom, kde sakra máme brát peníze na ty důchody a všechny sociální dávky. Ty peníze prostě jsou, no jasně, jasně jsou v Lidovém domě, si pořád myslej, prostě se tisknou ve sklepě v Lidovém domě, takže, to tam, takže tam zapnete tiskárnu a, a peníze, peníze prostě jedou. Já vím, tohle je duch Vladimíra Špidly, někdejšího bláznivého předsedy socialisty ČSSD, který řekl, Pronesl tu památnou větu, zdroje tu jsou. A on to myslel tak, že zdroje moje i vaše daně tu jsou vždycky, prostě proč se zde, aby je dala svým voličům. Takže u, u Jany Maláčový to není to není e, poprvé, ale tohle se jí vážně povedlo. Já už se obávám, že že se tady projevuje e, jako taková ta, ta, ta mezera v těch vědomostech, jak teď e, politici mluví, a nejen politici, ale učitelé a, a experti na vzdělávání že ty děti, které teď nemůžou chodit do školy, tak že budou mít vážný deficit vědomostí jednou. A já, já, já nevím, já, já si vzpomínám třeba v základní škola. Zkuste si vzpomenout upřímně, co všechno si z těch osmile základní školy pamatujete. Já, já prostě vím, že mě na základní škole naučili číst a psát, což si neseme do, do celého života samozřejmě. Další věci, já už mám taky nějakou mezeru. Ale zdá se mi, že se tady u Maláčový začíná projevovat vážná mezera v inteligenci a že to nemá nic společného s distanční výkou, ale prostě, že, že ta paní by vůbec neměla být v té funkci, ve které je. Takže, takže to, to, byla paráda, vůbec jsme se nenudili a já za to Janě Maláčový děkuju, protože rozhodně tohle je přeci lepší zábava než volební puč s rukou, s rukou šéfa ústavního soudu Pavla Richeckého. Tak vidíte, první donate 100 korun. Luděk rozehnal, děkuju vám. Vy ta témata snad přitahujete. Venezuela bude, ješ, bude též na programu, ale já se chci zeptat. Myslíte si taky, že volební zákon zůstane v podstatě stejný, jen kosmetické úpravy? Máte pravdu, asi to, asi to připravuju. Možná, že to Venezuela udělala kvůli mě, já nevím. Možná se dívá na, na moje streamy a řekla si, ten Petr tam prostě potřebuje nějakou pecku do začátku tak já se tady totálně znesvětím. K volebnímu zákonu. Já se obávám, že, že volební zákon bude, že nás zaprvé ještě čeká velká bolest a velký trápení a, že, a že, že nás čeká současně zmetek. Protože teď začínají politici mluvit o tom, poslanci a senátoři, že by se jako základ vzal ten, ten lidovecký návrh, který leží ve sněmovně od roku 2019. No, Komu asi nejvíc má prospět lidovecký volební zákon? No samozřejmě, že lidovcům. E, ona, česká politika se samozřejmě nachází v úplně e, vykolejený době, protože tady máme jednu dominantní politickou stranu samostatnou a to je ANO. Pak tady máme prostě moře trpaslíků, z nich někteří jsou v komatu, vystopka, lidovci, e, socani, komunisti taky. E, a, a, ODS se, a SPD, ty se tak znášejí nad tím a pak jsou piráti, na které se teda teď přilepil stan, jak je jejich dobrým zvykem. A tahle ta dvojkoalice se blíží, blíží volebním preferencím hnutí ANO. Byť jsou to zatím jenom preference, musí to ve volbách ještě na rozdíl ANO potvrdit, že to tak skutečně je. No a teď, teď samozřejmě ten, ten granát, který hodil do, do volebního systému ústavní soud, tak samozřejmě jde naproti malým stranám, pěti stranám, Což mimochodem znamená prostě, že možná se posuneme směrem ke Slovensku, kde každé ty, s každými volbami se v podstatě vymění politické strany nebo nemálo politických stran. Jo, vezmete to prostě jako, jako balík kapesníku, když máte rýmu, tak to, tak to posmrkáte a zahodíte. Protože tohle to způsobuje ten takzvaný férový volební systém. Mimochodem, Pavel Rychecký moc dobře ví, že férový volební systém je nesmysl. Žádný volební zákon nebo systém a přepočítávání není férový, a jeho primární úlohou není férovost, nebo minimálně jsou tam dvě, dvě úlohy, a to je dobře, jakási férovost, aby lidi měli pocit, že, že jejich hlas není méně cený, ale současně musí ten volební systém umožnit někomu taky vládnout, protože jinak nepotřebujeme volby. A já se teď obávám, že vlastně jak je převaha těch malých stran tak ty, že samozřejmě si budou chtít uplácat ten volební zákon podle sebe, což je logický, prostě e, chtějte po politické straně, aby nemyslela na, na, svůj nejbližší volební zisk, ale na, jak se říká, blaho národa, tak e, nic takového neexistuje. A teď samozřejmě se v tom z druhé strany plácá ano, který to trefilo nejhůř a který přichází s velmi férovým zákonem, nebo návrhem zákona, a to je jeden volební, jeden volební obvod, e, poměrný systém, přepočítání, ale bonus pro vítěze voleb, aby, aby, prostě skutečně vítěz voleb mohl taky vládnout, když už ty volby vyhraje. Protože mimochodem to, co, to, co způsobil ústavní soud, tak v současné době, kdyby jsme vzali ty poslední volby, tak ani ta současná vláda by neměla ve sněmovně většinu, ale většinu by neměl ani ta opopětka Piráti stan a ta slavná, to slavný trio spolu, který, který já doufám, že se, nebo z hlediska ODS, že se rozpustí prostě a Dobře, šéfka Topky Adamová se možná vrátí do call centra nebo někam, ale takové je život, ne? E, takže obávám se, že mezi tím se teď budeme mlít, protože ano, samozřejmě myslí taky na svůj volební zisk, nechce z toho vít jako, jako úplný hlupák a poražený a proti tomu budou se e, samozřejmě přijde ta vznešená rétorika o férovosti od těch, od těch menších stran. E, teď jsme viděli, že vlastně na stranu ANO se přiklonilo SPD, které to až tolik nevadí, ten, ten stav, který, který, by nastal potom, potom, potom po té změně volebního, ústavu, volebního zákona nebo systému. A trikolora, u níž ale nevíme, jestli vůbec, jestli, jestli vůbec bude v příští sněmovně sedět. Takže to se, to se obávám, že nás čeká ještě velká bolest a jsem zvědavý, jak se k tomu potom postaví Pavel Rychetský v té svojí nadpozemské vznešenosti, jestli zasáhne znovu. Sylvie Tripe, z dalších Tribes, dalších 100 korun posíláte, díky. Prosím, půjďte tu paní Maláčovou ještě jednou, to nestačilo. Chudák pan Skopeček, prýže se to my interpretuje. Já bych jich v tom vykoupala desetkrát tolik, proto ovšem nemůžu být politikan, nechci. Lukáši, prosím tě, co myslíš? Ještě jednou si dáme maláčovou? COVID, ale, se ale covid je ta nemoc, která zastavila uh, rok uh, a rok už uh, kvůli ní prostě nefungujeme. Celá země stojí, celá ekonomika uh, má problémy. Vlastně ani druhá světová válka nespůsobila takové potíže jako, jako covid. To znamená, že uh, tím tímto je naprosto zcesné. Paní, paní ministrně, to, co jste teď řekla, a tak to rovnou, se. rovnou se za to omluvte, jestli druhá světová válka nespůsobila to, co covid. Tak to, jako jestli tohle fakt to, jste schopná říct uh, do kamer uh, televize prima. Děti, něco? Chodili, děti chodili do školy, děti chodili do školy. Lukáši, dost, já, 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 Mě by se tady něco stalo, prosím tě, po druhý, po druhý už to stačí. Já děkuju Sil Travis pobavil jsem se znovu, taky znovu úžasně, je to, je, je to, je to fantastický, ale e, dvakrát a dost, tohle to se nedá dát třikrát po sobě, omlouvám se. Uh, prostě i, i blbost lidská by tady, minimálně v tomhletom studiu, když tady sedím já, tak tady budou limity pro lidskou blbost. 100 korun dalších. Pavel Mitev. Děkuju vám. Nepřipadne vám, že spolu ODS, TOP, KDU museli už před třemi měsíci vědět, jak US rozhodne, když skládali tu koalici, která potřebovala 15%? No já si hlavně... Myslím, že spolu to a hlavně ods to trefilo uh, taky, uh, taky velmi špatně, být. jinak samozřejmě než ano, protože pokud jde o volební aritmetiku, tak ta jejich, ta jejich parta, trojparta pozbývá smysl. Uh, a nejhorší je to pro ODS, která je na, na té na trojkoalici nejvíc zbytá. Víte, že teď se samozřejmě v ODS se, uh, vzedmula ta vlna, vlna nový diskuze o tom, jestli jestli ta konstrukce vůbec má dojít k volbám, protože poškozuje nejvíc ODS. Jediný smysl, který ta, ta, ta trojkoalice teď má, je, že prostě ODS si na svých zádech vytáhne do sněmovny ještě jednou polomrtvou topu a lidovce, kteří ale, co, co jí dávají, kromě toho, že jí berou místa na, na ty jediný společný kandidáce. Vemte si, že ODS má sama preference někde dobře mezi 11 a 14 a poslední průzkum mediánu naměřil trojkoalici ODS, Topky a Lidovců 18,5%. Takže tyhle ty dva trpaslíci ve vegetativním stavu ODS se přidávají 4 až 5% za to, že jí současně ale seberou, seberou nemálo míst na společní kandidáce. Takže já se vůbec nedivím, nedivím ODSákům, že znovu začínají přemýšlet, jestli, jestli tohle je možný, protože možná jste taky zachytili na sociálních sítích, se voliči ODS najednou e, začali děsit toho, že je v podstatě e, vedení ODSky připravilo o, o možnosti poprvé v životě k volbám, protože prostě ty, ty, lidi neskousnou to, že by měli volit topku a hlavně její šéfku Adamovou na společní kandidáce. Dokonce Jan Zahradil napsal na Twitteru, to mě opravdu pobavilo, to už je úplný extrém, že on, jako pražák, si bude muset vyřídit volební průkaz někam do libereckého kraje, aby nemusel volit tu kandidátku pražskou, kterou povede Šéfka Topky Adamová. No, to je samozřejmě taky velká legrace, ale ono to nemusí vůbec dopadnout tak, že bude, že bude nějaká pražská liberecká kandidátka. Kdyby jsme náhodou skončili s jedním volebním obvodem, tak bude všechno úplně jinak. A Jan Zahradil může, může skončit, může sedět doma v Praze. A stejně to prostě šéfce topky Adamový bude muset hodit. Jestli teda nebude chtít volit, třeba ano, já nevím. Víte, jak to je? Cesty voličů jsou nevyspytatelný. Se divák 100 korun posíláte. Když řeknete spolu, tak málem nevím, o co jde. Proč si rovnou nedali už lidovělý název Trojobál? Vidíte? Trojoval je paráda samozřejmě. Nejste jediný, koho přepadla velká kreativita ohledně e, trojkoalice. Zatím si myslím, že ale vede někdejší zakladatel a člen vedení ODSky Miroslav Macek, který, když, se to, když, to, upekli a vypustili tu, tu krásnou fotku pod Masarykem na Hračanech, e, tak řekl, tři nahý zadky se spojily. A podle mě to by mohlo být docela, docela vtipný a zajímavý krédovolební volební té trojkoalice. Tři nahý zadky tahnou spolu do voleb. Já si je to musí chytnout za, za srdce každého. ne. takže trojová dobrý, ale tři nahý zadky se mi zatím líbí víc. Luboš Janda 100 korun posílá. Dobrý večer. Zítra se má prodlužovat nouzový stav. Myslíte si, že by mohla vláda žádost o prodloužení nouzového stavu spojit s hlasováním o důvěře vlády? Já nevím, já si to nemyslím, že by úplně uh, to chtěla spojovat. Já myslím, že, že se chystá jiný scénáře, ale prostě tohle nouzový stav a, a jeho uh, opakované prodlužování je. je, je Smutná a špatná záležitost už od začátku. Už od jara, kdy se vyhlásil nouzový stav poprvé, tak si vzpomeňte, že opozice to, to vzala jako... Vláda nám tady prostě bude uzurpovat naše individuální svobody, bude chtít prosadit v rámci nouzového stavu nějaké zákony, které nám zakážou, já nevím, co všechno, Bůh ví co. Já nejsem žádným příznivcem nouzového stavu, ale viděli jsme, že nic takového se nestalo. A z nouzového stavu se prostě stalo v obyčejný politiku a opozice už asi, já si myslím, můj typ je, že opozici už vlastně došly čísla. Protože vemte si, že od jara ona při každém prodlužování opoziční nouzového stavu, tak musela, musela uspořádat všechny ty tiskovky, ty strany a tam se museli trumfovat. Každá strana musela přijít s vlastním číslem, o kolik dnů chce se chce, chce prodloužit nouzový stav. 8, 11, 13, 17, 16. Takže, takže to, to, to začala být velká zábava a já myslím, že už vyčerpali všechny čísla, prostě už toho mají sami dost. Ano, prostě sněmovna už dávno mohla schválit schválit zákon, který, který vláda mimochodem poslala do sněmovny, ale sněmovna se k němu nedostala, takže by jsme nouzový stav na, na tyhle ty opatření nepotřebovali a dali by se vyhlašovat jinak. Ale v současné chvíli si myslím, že to je, že to je e, symbol toho, jak, jak česká politika totálně se úplně rozsypala, nefunguje. E, vláda samozřejmě dělá spoustu chyb během pandemie, dělá je každá vláda, fajn, ale naše opozice skutečně pojala pandemii jako totální, totální džihad vládě. E, nechce jí darovat vůbec nic a zapomněla na to, že Hlavní úlohou opozice v takovéhle chvíli je být, být konstruktivní opozicí a pokud možno podporovat vládu, aby ta opatření aspoň lidi dodržovaly, protože vidíme tady o, ohromnou ohromnou krizi nedůvěry lidí vůbec v politiky v politickou reprezentaci a to, že to, že nechtí dodržovat nějaká opatření. A nehrajme si na druhou stranu na to, že nás z toho dostane jako vláda. Ne, měli jsme, jsme děti, to nás chtěla ze všeho vysekat vláda za komunismu. Pro boha ne. Jsme dospělí lidi a prostě máme nějakou zodpovědnost a podle toho bychom se měli sami chovat. A když na ty, na ty vládní opatření kašleme, tak prostě tady s náma korona až bude, bude velmi dlouho. To je, to je jednoduchý. Já si říkám, když vidím ty lidi na horách, já jsem taky zvyklý jezdit každý rok na liže, ale je, Říkám si, jsme tak rozmazlený, že jeden rok se neobejdeme bez lyží. Já si myslím, že to už, je, to už je, velká dekadence a současně neschazujeme všechno na vládu. Nemalou vinu na tom, jak tady u nás pandemie prostě nemizí, máme i, i my sami samozřejmě. 100 korun, Filip Krejčí. Děkuju. V ČSSD je dlouhá tradice sexy mozků. Vám to chování paní Maláčové nepřijde vzrušující? Pozval byste ji na večeři? Pozval, ale musela by mi musela by slíbit, že přinese nějakou takovouhle superhlášku, že bych se pobavil prostě a bavil bych se non nonstop dva dny. Ale nejsem si úplně jistý, kam bych, ji, kam bych ji pozval na večeři, jestli myslíte k sobě domů. Tak to bych radši neriskoval. Na Vyšehradě tam už, to, tam už je to trošku nebezpečný, tak nevím. Ale vzrušující mě lidská blbost nevzrušuje, to se musím přiznat. Ale strašně mě to bavilo. Možná si dáme pauzu a pustíme si to po třetí, protože to je paráda. Pavel Halko, 100 norských korun, jestli se nepletu. Víte, že tady mám s označením měn občas problémy. Každopádně vám děkuji, jestli, jestli mám diváka i v Norsku, tak si toho velmi cením. Jenom by mě zajímalo, jestli máte v Norsku teď větší zimu, než máme my tady. Já mám pocit, že v Česku je v současnosti skoro nejhůř, ale možná, že, že Norsko to trumfne. Takže zdravím vás do Norska, díky, že se díváte. A děkuju vám za donate, samozřejmě. Pavel Barta, 20 euro posíláte, díky, na nic se neptáte, to je úplně největší paráda, takhle vodbej eh, to úplně, úplně bezprostředně. No ale eh, Maláčová není jediná, samozřejmě, kdo nás baví, to, aby jsme ji zase nekřivdili. Minule jste se tady ptali na to, proč si myslím, že u nás chybí politická satyra? Já jsem říkal, že kdysi byla česká soda a ta skončila od té doby nic, všichni se toho bojí. Ale politickou satyru občas jako kouzlo nechtěného dělají třeba politici anebo i my novináři. A já za perfektní politickou satiru považuji včerejší vyjádření šéf redaktora Seznam zpráv Jiřího Kubíka, že Seznam zprávy teď nebudou žádná vládní hlásná trouba, nebudou ani hlásná trouba opozice, bude to teď striktně padni komu padni, nebudou přenášet vládní tiskovky, nebudou dělat spoustu dalších věcí. Já jsem se, ano, Jana Maláčová to samozřejmě trumfné přiznávám, ale Jiří Kubík má skvělý smysl pro humor taky, Tohle je parádní satira po tom, co tady se seznam zprávy předvádí poslední, bych řekl, dva roky. Dva roky, kdy v podstatě to není médium, to nejsou noviny, to si přiznejme. To je opoziční kvazistrana. A já jsem místo takového satirického vyjádření, že redaktora čekal, že vlastně seznam zprávy vyhlásí dobře, jdeme do toho s Pirátama a Sestanem, už dlouho na to makáme, anebo chceme podpořit trojkoalici spolu, protože se jí moc nedaří a my máme velkou sílu, protože synonymem internetu v Česku je seznam, takže všichni, všichni chodíme na seznam a okamžitě to tam na nás kliká ty titulky, které mají občas úplně opačný význam, než je pak obsah článku. S tím si nikdo samozřejmě náme hlavu. Důležitý jsou kliky. Takže já děkuju seznam zprávám. Parádní satira. Kouzlo nechtěného, říká se tomu. Ale tak už to bývá. No ale seznam zprávy nejsou, nejsou jediný, kdo, kdo měl majsterštyk. Víte, že ve sněmovně se nám utvořilo takový, takový zvířecí duo poslanců Volný bojko, to jsou odpadlíci o od tom a Okamury, a oni se rozhodli, že nás budou bavit permanentně, že vlastně celou, celý svoje politické bytí postaví na tom, že, že budou strašně odvážní a nebudou nosit roušky. Já se teda obávám, že, že se jim ty roušky nevejdou na, na hlavy, na obličeje, protože pánové jako maj, mají, trošku blízko do nějakého zvířecího pavlonu v zoo. A strašně mě pobavilo, že, že, teď šéf sněmovny Ondráček nechal vyvést ochrankou a potom dostal nápad, že by se vlastně tyhle ty dva mohli ve sněmovně ohradit plexisklem, aby, aby nebyly toxický a nakažlivý pro ostatní poslance. Tak já myslím, že to už jsme se dostali do zoo, e, ale e, trošku si kladu otázku, No dobře, ale co, co s tím zbytkem těch poslanců, protože e, t, t, to nenošení roušek si myslím u, u dvou takovýchhle typů není nejhorším, nejhorším problémem e, naší poslanecké sněmovny. Tam, když se většina poslanců vrhne k mikrofonu, tak, e, tak prostě nejenže okamžitě e, pravda je mrtvá, ale je to něco jako rysek mikrofonů vrhne Jana Maláčová. A bych poprosil Lukáše, aby nám pustil tyhle ty dva, protože já jsem na Twitteru našel jejich pirátský vysílání a to je taky paráda. Nemusíme mít roušky jsme ústavní činitele. Nemusíme mít roušky, jsme ústavní činitelé, velký hrdinství tyhle dva prostě mají můj hlas, nedá se nic dělat, chytli mě za srdce, volný, to je, to je skutečný borec, takže dobře, ústavní činitele nemusí mít troušky. Donaty, 200 korun, Martin, Martin Beránek posílá díky. Myslíte, že řešení pandemie bude hlavní věc, která ovlivní výsledky voleb a bude covid hlavním tématem voleb? Myslím si, že jo, bohužel. Nemyslím si, že je to, že je to šťastný, že je to, že je to správný. Česko má ohromnou, ohromný neštěstí, prostě, že nás covid trefil do dvou volebních roků, v loni krajský a senátní volby, jako rozsvička na ty covidový letošní sněmovní. Bude to, bude to velká bolest. A já si samozřejmě myslím, že covid nemá být hlavním tématem voleb, protože pořád věřím, že, že, prostě covid tady s námi aspoň v téhle míře nebude na věky, že se, že se, nám podaří prostě tu krizi a pandemii letos překonat i díky očkování a jestli tady s námi budou nějaká omezení, dílčí, fajn, ale už si myslím, že se vrátíme k normálnímu životu. Ale bohužel záleží na tom, kdy se to stane. Ono taky může dobře dojít na, na, na ten jarní scénář z loňského roku, který, kdy pandemie vlastně velmi posílila hnutí, ano, to samozřejmě teď oslavila ta současná vlna, protože lidi, já to chápu, už toho mají dost. Někteří skutečně řeší existenční problémy, hlavně živnostníci a podnikatelé. To, to je o tom žádná. Ale čeká se velký, velký ekonomický růst a silné oživení potom, tom, prostě, co se vrátíme aspoň do, do větší míry k normálním životům. A víte, že my lidi strašně rádi zapomínáme. A pokud se prostě podaří tohleto tenhle návrat před volbami, tak já si myslím, že většina lidí okamžitě na covid uh, úplně uh, s nadšením zapomene. Zapomene na všechny ty nouzové stavy, zapomene na kňourání uh, Petra Fialy, prostě, který si myslí, že se, že se k tomu postu premiéra kýženýmu. Neprokňourá, nikdo se k tomu neprokňourá. A nakonec skutečně, kdyby, kdyby, ten, kdyby to načasování vyšlo takhle, tak, uh, se může, tak to může postílit hnutí ANO. A protože samozřejmě současná příznivá situace v politice vždycky oceňuje vládní strany a u nás vládní strana dominantní je ano, umí nejlíp prodat ty svoje, ty svoje výsledky. ČSSD ta umí prodávat jenom Janu Maláčovou, jak, jak vidíme, takže ta, ta, ta bude ráda, covid nekovid, jestli, jestli proleze do sněmovny znovu. Ale ano, to nakonec může posílit, ale samozřejmě i naopak pokud tady s námi covid bude v takovéhle podobě až do voleb, tak si myslím, že, že to ano velmi oslabí a poškodí. Prokletá Kuba nevce 100 korun posíláte ze základní školy si pamatují tělocvikáře a fakt na něj při sledování vysílání PSP vzpomínám. Volné jasnej. Myslíte tělocvikář. <laughs> Tělocvikáři bejvají, bejvají nočním úrou e, mnoha lidí. E, e, máte pravdu, docela vám rozumím. E, takže si pamatujeme čtení, psaní a tělocvikáře. 50 korun, Petr Svoboda. Podle průzkumu na mandáty CZ by ani jedna ze stran, ano, versus demokratická opozice neměla 100 křesel. Jak to bude po volbách? Vládu nesestaví nikdo. E, možná bude vládu sestavovat Pavel Rychecký? Já nevím. E, když už se do toho takhle pustil, tak on je takový, teď cítí tu zodpovědnost. Já, když jsem ho viděl v intervjuu e, se Světlanou Vitovskou na ČT, tak jsem úplně cítil, jak, jak ten svět má, prostě skutečně na ramenou mu, mu leží. Uh, on tam tak krásně se z toho všeho vymlouval. No, no tak jsem zvědavý, třeba se toho ujme on, protože skutečně můžeme dojít do, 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 do bezprecedentní politické krize ústavní, že prostě dojdeme na jednom termínu voleb a nebudeme vědět, jak počítat hlasy. Tak jsem zvědavý pak, jak, jak se k tomu postaví šéf ústavního soudu. Jirka to byla, já chci Čivavu za plotem. Nejhláška, pane Olče. Čivava za plotem. Mě už, mě už je s Čivavy za plotem smutno, když, když, když vidím Petra Fialu. Podívejte se na to. ODS s, s, tou slavnou partou spolu je na třetím místě. Jeho český hejtman a člen vedení ODS Martin Kuba nedávno tady Fix TV řekl, že pro ODS není řešením v koalici třetí místo, to je samozřejmě průšvih co to je, aby ODS spolu s dvěma stranama ještě na zádech obsadila třetí místo. To, není, to nebude žádný skládání vlády a, a, a premiér Petr Fiala. Ne, to bude, to bude jenom průšvih. A já myslím, že Petr Fiala to tuší a tuším, že ODS má mít velmi brzo výkonnou radu k tomu, co bude vlastně s trojkolejcí spolu. A já prostě chci věřit, že, že, je, že převáž, převáží rozum u nich protože ta, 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 trojkoalice je výsměch voličům ODS. Mimochodem ODS je na tom nakonec by byla nejvíc bytá. Pro ODS je to úplně nejhorší. Vemte si, že by se ODS ocitla ve vládě, kde budou Piráti a Stan, levicové strany, chtějí, za, chtějí, euro, jsou velmi pro migrační a, a, a další věci. A to samý, a, ta ODS si tahne na zádech dvě podobné strany, topku a, topku a lidovce, kde prostě topka to je mix pirátů a zelených. A tyhle ty dvě strany se samozřejmě potom budou mít nejblíž pirátům a stan. A co ODS? ODSka si dělala politickou reklamu na tom, že dělala petici za, za zachování české koruny. E Současně je v podstatě její vztah k Evropské unii je, je velmi realistický, řekl bych, řek bych zdravý. A tak jsem zjadavej, jak, jak, by najednou se praktikovala, prosazovala ten svůj volební program v partě pěti, kde čtyři jsou v podstatě proti ní. To myslím, že... Ale to už u toho čiva vafiala nebude, protože já myslím, že ho smetou příští sněmovní volby. Protože nic, nic tomu, že by tato trojparta měla volby vyhrát. Dobrý večer všem. Pan Rychecký bude jak Vlasta Burian. Daily mi tu medaili vidíte. Pavel Rychecký dneska přišel o medaily o řád TGM, tuším, který, mu chtěl, který mu chtěl dát Miloš Zeman, takže řád takže nebude. No ale vidíte, možná, že kdyby, kdyby, kdyby až, až nás dovede ten jeho granát do, do voleb letošních sněmovních, kdyby nás eh, dovedla až k velké ústavní krizi, no tak třeba stejně jako Ružový pan, panter eh, ústavní soud eh, znovu zasahuje co víme, takže by si třeba tu medaili znovu, znovu zasloužil. Micha Hartmann, posíláte 100 korun, díky. Alena Kruťáková, vy si opravdu myslíte, že se vrátíme k životu před COVID? Četl jste knihu, knihu, Velký reset? Mám tu modrou knížku v knihovně, posledně bohužel nevím jméno. Nečet, já v to, já v to věřím, že se, že se, vrátíme k životu před COVIDem. COVID tady s námi nebude, nebude na věky. Myslím, že se, že se lidstvo dokáže vyrovnat s COVIDem. A mimochodem, prostě bez víry se nedá žít, jako víra je to, co nás žene vpřed, takže my si, že, nebo utápět se v tom, že se s covidem nevypořádáme, myslím, nikomu nesvědčí, to jsme se z toho zbláznili. Ale podívejte se na vakcíny, já myslím, že to, že to už jde správným směrem. Byť dneska Evropská komise, šéfka Evropské komise von der Leyenová přiznala, jak to spackali, no trvalo to, já nevím, měsíc, než, než jí někdo napsal teda to, to, to komuniké a projev, aby přiznala, že to fakt spackali. Pozdě ale přece říká se, takže já věřím v to, že se vrátíme k životu před covidem. Milani Steinberg, já jsem si říkal, kde jste? Jestli, jste se, jestli se pořád nesmějete tý maláčový. A nezapomněl jste tady na nás. 200 korun posíláte díky. Ano, SPD a Trikolora odmítli návrh volebního zákona od KDU, preferují jeden volební obvod a myslím, že od toho necounou. No samozřejmě, každá strana prostě bude hájit volební systém takový, který je pro ní nejvýhodnější, ale na tom by nemuselo být nic špatného. Tenhle ten, tenhle ten návrh, já si myslím, že je vlastně nejférovější. A kromě, kromě toho případného bonusu pro vítěze, který by chtělo ano, tak vlastně nejvíc naplňuje nebo vyhovuje tomu, tomu verdiktu ústavního soudu. Takže rozhodně jeden, jeden volební obvod je, je, je férový návrh. A samozřejmě uvidíme, jak se budou kroutit ty pěti strany, protože těm by to nevyhovovalo. Ale mimochodem, víte, oni by, měli, oni by měli přemýšlet nad tím, že ten volební zákon by tady s námi měl být desítky let, protože volební zákon a systém se nemá měnit každý čtyři roky. A když se tváří tak státotvorně a říkají, jak jim jde o blaho země, tak by měli aspoň trošku nadřadit zájem země nad, nad ty svoje partajní zájmy a nad ten nejbližší volební zisk, který vyhlížejí v říjnových volbách mají, mají výjimečnou výbeč, šanci ukázat, že to nejsou jenom samí keci. Tomáš Držmíšek, 100 korun posíláte a já vám děkuju. Jiří Beneš, 50 korun. Pane Holec, pro mě jste nejlepší a nejvtipnější komentátor včera. Díky za to, že, že jste. Ježíš, já vám děkuju. Teď to vypadá, že, jsem si, že si tady posílám sám od někud. E, Samozřejmě děkuju. Jsem rád, že se díváte. Kocourek mi posílá 50 korun. Zajímalo by mě, kdo z té kocourku. Každopádně, ať opozice podpoří samostatný nákup vakcín jako Maďarsko, já jsem pro, protože Evropská komise to skutečně spackala a spackala to dvakrát. Spackala to u Pfizeru a spackala to u, u AstraZeneca. A samozřejmě se nemůže divit, že si pak země v tom zoufalství jdou vlastní cestou. A já tady mám v souvislosti s tím Lenochoda. Nejhloupější Lenochoda, tady krásná vista. Světlana Vitovská. Z České televize moderátorka již prostavil ten rozhovor e, tvrdý, ale korektní e, s kandidátama na prezidenta naposled. A já nevím, já nevím, jestli, jestli ona je prostě oficiální spovědnicí jenom Rycheckýho, že šéf ústavního soudu potřebuje něco sdělit nám, zavolá Světlaně a ta si ho pozve do České televize a udělá s tím krásný, přátelský e, interview, plný úsměvů. Minulý týden měla, měla Světlana Vitovská jako hosta, Ježíš Maria, nebo, nebo hostyni, host. Já teď, jsem, já, já teď jsem v úzkých, já nevím, abych, abych to genderově vyvážil, protože to byla žena a host je, je mužský rod. A k Savre nekoukáte se, prosím vás, jak, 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 to mám říct, protože okamžitě za sebou budu zítra mít armádu bojovnic genderových, že jsem, že jsem političku označil mužským rodem jako hosta. Nicméně v, roz, v ČT24 u Světla Nevitovský byla hostem komunistická europoslankyně Kateřina Konečná. A došlo samozřejmě na očkování s A víte, já myslím, že to je nějaká naše taková pubertální nemoc, kterou si táhneme z těch 40 let komunismu, prostě, kdy jsme samozřejmě nenáviděli Rusko. Můj kolega komentátor Petr Honzejk napsal v hospodářských novinách, že naše generace prostě nenávidí všechno ruský, protože je to pro nás symbolem všeho zla. Já jsem stejně jako on, husákový dítě, vyrůstal jsem v 70. letech a dospíval v 80. letech. Pamatuju si, jak jsme jezdili na dovolenou a občas jsme trefili kolonu ruských nebo sovětských vojáků z Milovic, který se krásně tahli tou 20 km rychlostí, nešlo je předjet. Samozřejmě si pamatuju spoustu zla, který tady prostě sovětský svaz zasel. Totalitu, já totalitu nenávidím a komunismus taky. Ale nejsem takový pitomec, abych nechápal, že Rusko mělo vždycky, jestli mělo něco na špičkový úrovni, tak to byla věda. Takže by mě nikdy nenapadlo bát se lítat ruskými letadly, který patří odeživa ke špice. Dokonce bohužel pro nás i generalita NATO se občas nestačí divit, jakou výzbroj má ruská armáda. A prostě Sputnik je je, je vakcína, kterou, která nedávno prošla tím, tou, tou, tou vědeckou publikací Lancet, kde, se, kde jí prostě dali účinnost úplně na roveň Pfizeru a Moderny a Strazeneky. Ano, není ještě schválená ani tou evropskou lékovou agenturou, ani naší agenturou, ale že bych se bál Sputniku jenom kvůli tomu, že je ruský, tak takový pitomec samozřejmě nejsem, i když jsem vyrůstal bohužel v totalitě. No a Světla Novitovská, když, když Kateřina Konečná řekla, že bychom teda měli usilovat o Sputnik, tak ona se na ní tak podívala, zasněla se a řekla, a co by na to řekli v Bruselu? Já jsem si, já jsem myslel, že jsem se přeslech, že to, že to není možné, že se to nemůže stát, že to je vtip, ale bohužel tohle je uvažování a, a, a prostě běžné myšlení i v české televizi. Co by na to řekli v Bruselu? No a co? co na to, a co by na to řekli v Bruselu, kdyby my jsme si schválili naší, na, naší nezávislou agenturou pro schvalování léčiv Sputnik z toho zoufalství, že Evropská komise prostě zaspala a celá Evropská unie řeší nedostatek vakcín? Tak co, koho to zajímá? Ale to není jenom Svetlana Vytoská. My tady máme ukázku, jak se to s námi tahne prostě všude. Tady to, a co by na to řekli v Bruselu. Kníže se takhle rozmluvil na DVTV. Máme jít jako členský stát Evropské unie? proti proudu? Máme jít ne, na Rusku bez ohledu na máme, to, co se v Máme jít v, ši, v jednom šiku z Evropské unie. Jsme stát Evropské unie a podle toho bychom se měli taky chovat. Někdy jsme se v minulosti spíše vybočili proti proudu Evropské unie. Já se by vždy z toho, abychom byli kladní a akční členy Evropské unie. To se týká také zahraniční politiky. Ano, samozřejmě, jít, jít s Evropskou uní. Já jsem tady několikrát říkal, že nejsem zastáncem našeho vystoupení z Evropské unie a ne kvůli tomu, že by, že by snad v mém srdci byl Brusel, to se může přihodit jenom asi asi skutečně výjimečnému člověku, ale protože si myslím, že je to pro nás ekonomicky výhodný. Ale tohle to je už, tohle to je skutečně chorobný. Navíc, co je dneska Evropská unie? Bohužel, v Evropský, Evropská unie se stává stále více Německa a Německo si vlastně rozhoduje to, co bude platit pro celou Evropskou unii podle svých vlastních geopolitických a hlavně ekonomických zájmů a hlavně podle zájmů svého autoprůmyslu, který je v současné chvíli závislý na Číně. Takže v podstatě to, co potřebují Číňani od Němců, tak i Němci schválí za to, že e, tam budou moc prodávat svoje BMW, Mercedesy a Audi a Volkswageny samozřejmě. My máme jediný štěstí v neštěstí, že jsme vlastně úzce navázaný na, na, na německou ekonomiku, že jsme skutečně jakýsi rozšířený evropský prostor Německa, hlavně co se týká autoprůmyslu taky, který u nás tvoří nějakých 10, možná 11 HDP, čili desetinu ekonomiky, to není samozřejmě legrace, Nicméně Němci klidně zazdí jiný český průmysl jenom kvůli tomu, aby se dařilo jejich autoprůmysl. Ku příkladu naše ocelářství. Samozřejmě nikoho nezajímá, že sem, že sem dováží Čína, Rusko a Turecko lacinou ocel, na kterou se nevstavují ekologické normy, které, které prostě strašně prodražují ocel, vyráběnou v Evropské unii. A ta ocel je jenom jeden, jeden z příkladů, takže si myslím, že jestli to půjde takhle s Evropskou uní dál, že se v podstatě z Evropské unie stane Německo, tak nás čeká brzy spoura a e, možná, i, možná i rozpad Evropské unie, protože jednou to prostě bouchne a země si řeknou a dost. E, my jsme se prostě vzdali částeční suverenity, e, národní a státní, protože je to pro nás ekonomicky výhodný v současném světě, ale e, víte, jak to je, všechno je o míře a pokud ta míra začne, pokud ta míra přeteče jako pivo tak se ucho utrhne a e, bude konec Evropské unie. A mám pocit, si to Němci nějak v poslední době nechtějí vůbec uvědomit. Mimochodem, šéfka Evropské komise Němka von der Leyenová, bývalá ministrině německá obrany, e, zoufalá politička, velmi špatná, neúspěšná politička, co udělali Němci, Elegantně se jí zbavili v Německu a poslali nebo vystřelili do Bruselu na takhle významný post, který ona zoufale nezvládá. E, mimochodem mě zaskočilo, že, že že v Evropě se docela řeší, jestli by neměla rezignovat, ale nějak jsem nezachytil tu debatu v našich médiích. Václav Seidel, a už je tady první tisícovka, děkuju vám. Jsou nějaké reakce klima-alarmistů novinářské obce obci na současné počasí? <laughs> Dobrá otázka. Já nevím, ale vždycky, vždycky to poznáte, když v české televizi udělají ně, ně, nějakému tématu zvláštní lištu a znělku, tak víte, že je fakt zlé. Podle mě zatím současné mrazy je, je, ještě nemají znělku a své téma, ale vždycky mě pobaví když v zimě najednou začne být zima a sněžit, tak je z toho ohromný téma a všichni najednou řeší, a kdy už se oteplí. No a když v zimě náhodou nesněží a není zima, tak všichni řeší, a kdy už přijde sníh a začne, a začne být zima, sakra. E, já, si, já nejsem žádný popírač klimatických změn, oteplování, protože to je statistický fakt. To, jak se případně k tomu máme postavit, a co to způsobuje, to jsou dvě jiné otázky a samozřejmě klíčové otázky. Já, si, já jsem tady říkal, že jsem vyrůstal v 70. letech, takže si pamatuju ještě uhelný prázdniny, když byly tuhý zimy, jako je teď tady, a nebylo to týden, ale bylo to klidně téměř měsíc. A v 70. letech, což je 40-50 let, se mluvilo o tom, že nastává nová doba ledová. A vidíte, najednou se začalo koncem 80. let to teplovat, a najednou řešíme globální oteplování a vlastně, co všechno kvůli, kvůli němu musíme udělat. Tak já si tohleto pamatuju, v rozpětí půl století jsme se z doby ledoví dostali do, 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 do doby tropický, takže proto já nesnáším veškerou, veškerou paniku a, a jsem velmi obezřetný k tomu, jak se k tomu máme postavit, aby jsme se nezničili a skutečně mě děsí, jako jestli, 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 se politici budou rozhodovat podle toho, co tweetne Greta nějaká, tak myslím, že, tak myslím, že tady schoříme asi všichni. 100 korun. Adam Folta posílá. Děkuju. Co říkáte na to, co vypotil Telička, že by kvůli covidu mělo nad ČR převzít zprávu Německo? Že by zase transporty do německých táborů, který tam teď mají pro neposlušné covid pacienty? Já tohle to jsem nezachytil ani já, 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 nevím. Pavel Telička, Pavel Telička je bývalý prominentní komunistický kádr, který se najednou začal převtělovat do, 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 do velkého fanouška Václava Havla. A já jenom doufám, že to Václav Havel nevidí, nevidí v hroubě, protože kdyby viděl, že Pavel Telička, který v době, kdy, kdy, kdy Havel seděl ve vězení, mimochodem, tak Teličku KSČ připravovala na zářnou kariéru eh, diplomata a, a vysokého pohlavára eh, totalitního režimu. Takže vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby, kdyby Pavel, Pavel Telička napíše a řekne cokoliv, co mu vyhovuje. Já jsem tohle nezachytil. Samozřejmě jsem zachytil ten tábor. Tábor německý pro odpírače karantény, tuším. No samozřejmě, jakmile slyšíte tábor v Německu, tak se člověk začne lehce bát, co by z toho mohlo být. Takže, ale... O tomhle nevím, co Pavel Telička dal dohromady. Znovu, Marek, co to? Znovu Pavel Telička, sakra, uh, mě asi něco uniká tady. To je možná tím, že mě úplně pohltila ta Jana Maláčová. Čr má dvakrát víc nových případů covidu než Německo a proto je třeba požádat o pomoc. Aha, ne s covidem, ale s celkovou zprávou. Uh, Znovu, já nevím, já nevím, jestli je to, jestli jsou to fake news, nebo, je, nebo možná, nebo se možná Pavel Telička se rozhodl, že to bude on, kdo začne dělat politickou satiru a jestli tohle to píše, no, tak se mu to velmi daří a myslím mimochodem, že to, že, že není daleko od toho, aby trumfnul Janu Maláčovou. Mimochodem by mě ale zajímalo, proč máme skutečně těch, těch nakažených tolik ve srovnání s Německem, což je pravda. Když ta opatření jsou velmi podobná, liší se v Niancích a víceméně jsou velmi podobná v celé Evropské unii, tak by mě opravdu zajímalo, proč zrovna u nás se ten COVID začal šířit takhle, takhle intenzivně. Lukáš povedle a už je tady 30 švédských korun. Já to, já to, tušil, že to přijde. Vidíte, že už, už se mi stejí v týměně. Už vím, kolik mi posíláte taky, takže děkuju vám. Jsem moc rád, že se, že se pravidelně díváte ze Švédska. A nemáte otázku, takže, jak jsem říkal, takhle je to nejlepší. Filip Krejčí posílá 100 korun. Vzpomínáte si na heslo Raději se mílit spolu se stranou, než mít pravdu proti straně? Dnes by mohlo znít Raději zemřít z Bruselu, než se očkovat s Bohužel je to pravda. A mimochodem, když už, když už, jsme tady mluvili o Německu, tak vemte si tu bizarní a ironickou situaci. I Němci užádají Evropskou unii, aby se v Evropské unii mohlo očkovat sputníkem aby se vážně, vážně, ta Evropská agentura pro schvalování léku zabývala Sputnikem. Takže vidíte, že, že, ani Němci se nebojí Sputniku. To samozřejmě Miroslav Kalousek například na Twitteru šíří to, že, že se nikdy nenechá očkovat Sputnikem. Na co? Tak se, ať, ať, se nenechá očkovat Sputnikem, je to úplně jedno, jestli, jestli se Kalousek nechá očkovat nebo ne. Možná, až covid dostane jednou, tak tak, se, tak si vzpomene na to, že se možná měl nechat očkovat klidně i sputníkem, pokud ho schválí ať už naše nebo, nebo Evropská příslušná agentura. Ale to heslo s tou, s tou stranou, jak jsme viděli, tady, tady nejen z ukázky s DVTV, s Nížetem, a i, i, i lenochod Světleně Vitovský za, a co na to řeknou v Bruselu, tak bohužel, bohužel, nás to tady obchází. Vidíte, se mění, mění se jenom kulisy. Dřív to byla strana, dneska, dneska je to Brusel. Já myslím, že hlavně znakem sebevědomého národa je to, že prostě když potřebuje něco, jak ho nezajímá, co řeknou zrovna v Bruselu. A ono se to s námi tahne i v tom, my se vždycky můžeme zbláznit z toho, když o nás něco napíšou v německých médiích. Říkám, proč, sakra, proč mě má zajímat to, co, to, co o nás napíšou e, Němci. E, my taky píšeme o, o Němcích a myslíte, že to Němce zajímá? jim to úplně jedno. Takže a, a my vždycky máme ohromný halos toho, když prostě Němci e, něco napíšou o Češích, jakože Němci vždycky odhalí tu nejvyšší pravdu o nás. Někdy, někdy pravda se můžou blížit pravdě, protože my jsme jenom lidi, takže si nechceme přiznat některé svoje horší rysy možná, ale nevím, proč bychom se furt měli ukájet tím, co o nás napsali v německých novinách. 50 korun, Tibor Kindl. Děkuji vám. Proč třeba uvleb do senátu nebo prezidentských neexistuje mimo kandidátu i lístek s názvem... Jste pro zrušení tohoto úřadu? Máte recht? Víte, že já jsem zastáncem zrušení funkce prezidenta u nás. Přináší nám to velký pnutí a, neštěstí. A nebo zaveďme si prezidentský systém. Takže já bych, tohleto, já bych tohleto podpořil a u Senátu taky. Byť bychom asi museli najít společnými silami nějakou dobře placenou práci pro Miroslavu Němcovou. Protože Miroslava Němcová si v Senátu právě zajistila velkorysý důchod z našich daní, nafoukla se a řekla, že, že, že chytla druhou mízu a že se i druhý politický život. A kdyby jsme se nás zrušili, tak by bylo po druhém životu. Ale kdyby to mělo stát jenom, jenom dobře placenou funkci pro Miroslavu Němcovou, já jsem pro, protože by se nám, myslím, zrušením Senátu u, u, ulevilo. 69 korun posílá Petulína Markvartová. Děkuji vám za takhle nádhernou částku. Dobrý večer, co říkáte na Moravcovo nedělní pohorčení, že byl Havlíček s Pejskem na Šumavě. Věnoval tomu půlku pořadu. To už tak u Václava Moravce bývá. On si vždycky najde nějaký velký nosný téma a samozřejmě minister Havlíček s Pejskem prostě v Jižních Čechách je, je to, co nás všechny v současné době nejvíc stíží. Mě to taky nedá spát. Já, já už si říkám, že všechen ten covid je tady kvůli tomu, že ministr Havlíček vzal pejska a vyjel si do jižních Čech. Je to paráda. Jenom si říkám, a sakra, že se, že se třeba prostě u Moravce nezabývali tím, když šel Miroslav Kalousek na pivo. A, a, a podobné věci. Takže... No jo, ale, ale prostě v české televizi je duch TOP 09 a to samozřejmě hned tak nevymetete, takže se to vždycky vždy obrátí na někoho, jako je Havlíček s Pejskem. Díky za dotaz a že, že, jste si, že vám to neuniklo. Já, já, já mám takové podezření, že už to určitě šetří a analyzuje ústav pro, ne, pro nezávislou žurnalistiku, jak se jmenuje. A určitě i hlídací pes na tom sedí. Sadím se, že, že na tom sedí a makají a analyzují to a že brzy budeme, dozvíme se výsledky. Jestli náhodou něco nebylo v nepořádku. Neuvažujete spíš o brilích do ruky místo toho neustálého zápasení s pohasí najícími doutníky? Ne, protože doutníky mám radši než braille, ale bohužel výborný Monte Cristo, ale jak jsem tady říkal, kubánský komunismus prostě dokázal zničit i, i, i nejlepší kubánský produkt, kterým jsou doutníky. Je to bohužel tak, takže si prostě budu radši připalovat routníky, než uh, abych tady měl v ruce brejle. Navíc na, na ty brejle, abych se jí připadal jak v bakalářích, jestli si ještě pamatujete ty, ty brejle na stole. Uh, a do té doby bych se fakt, fakt nerad vracel. Takže si s dovolením ještě jednou zkusím připálit, jestli, ten, jestli to fantastický Monte Cristo prostě dneska rozhořím, nebo ne. A už je tu další donej. Jiří Bilik, 100 korun, díky. Havel nebo Telička, pořád stejná písnička. E, vidím, že jste, že jste liricky nadanej. Každý pracoval pro něčí zájmy, pro republiku rozhodně ne. Sleduji politiku od 89 a nevěří nikomu. Zlatý kryl. Já bych nechtěl propadat takovému nihilismu a paranoji že, a nevěřit nikomu. E, to si myslím, že je nefér, že... E, že e, Někomu přeci jenom člověk aspoň částečně důvěřovat musí, protože jinak je, to, jinak je to konec. Na důvěře i v naše volené politiky prostě stojí demokracie. Nakonec vidíte, kam to dotáhla totalita, kdy, kdy skutečně a právem lidi si dělali ze všech politiků jenom legraci. Takže já bych tenhle, ten e, totální nihilismus politický, nechtěl pěstovat. Já si tady z politiků utahuju, ale současně vím, že prostě potřebujeme e, to také. Zlatý kryl. Řekněme že, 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 že kryl, on byl trošku rozporuplná, rozporuplná osobnost a že ho ten rok 1989 hodně zklamal, že mu nepřines nějaké, nějakou velkou slávu a za dosti, za dosti učinění za ty, za ty předchozí roky a emigraci. Ale říkám, nechci, nechci být uh, paranojik. Petr Turecký, 100 korun posíláte, děkuju. Bál jsem se bestie z východu, co nám přinesl zimu a dětem sníh, ale ta Venezuela s panem Hamáčkem neznepokuje daleko víc. Já se vám vůbec nedivím, prostě vědět, že tohle to je místo předsedkyně vládní strany a, a ministrně, e, tak to je, to je skutečně děsivý. Já se tady tomu směju, ale sotva tady odsaď odjedu, tak to bude spíš pláči. Jindřich Čiperá, zdravím vás. 500 korun posíláte... Jsem rád, že jste tady zase se mnou jako každou středu. Lejnová řekla, že EU objednala 2,5 miliardy vakcín. Mně to přijde jako z filmu Bílá paní, kde pronáší Chramostová Brodskému Nestěžuj si a plav, když místo nového mostu jdou všichni obyvatelé obce do řeky a most, který měla postavit Bílá paní nikde. Mně se strašně líbilo to, ten krátký rozhovor, který dneska odvysílala Česká televize s, s von kde ona nás asi tak jako kála, ale pak nás všechny ujistila, že to, že to, bude dobrý a nakonec se tak krásně usmála, aby jako ten, ten mega průse <laughs> přikryla tím, tím, typickým bruselským úsměvem, kdy vlastně se, se nic, nic, neděje a všichni se podržíme, stejně jako vzpomeňte si na, na ten slavný vejlet Josepa Borela do Ruska, kde si z něj Rusko znesvětilo, Rusko znesvětilo celou Evropskou unii, já vím, že rusové jsou těžký soupe. Sergej Lavrov, běžte s ním na tiskovku, a, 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 a znesvěcení vždycky číhá za dveřma. Ale to, co tam převedl on, a, a to, jak si skutečně, nechal, jak se nechal ponížit, tak to je skandální. No, a vrátí se do Bruselu a Evropská komise dá hlavy dohromady a jaký je verdikt, že svého kolegu podří. Samozřejmě, samozřejmě uh, v Bruselu prostě. Zodpovědnost, to ne, to ne. Když uděláte průšvih, tak vás soudruzi vždycky podrží, protože dobře vědí, že záhy udělají průšvih sami a budou potřebovat vaší podporu. Takže bohužel takhle to je. Adam Folta, 50 korun, děkuji vám. Musím se vás zastat, pane Holec. Mám doma krabici Romeo a Chulie a z deseti doutníků zatím dobře táhli jen dva. Já vám naprosto rozumím, je mi z toho smutno, Pojďte se, plný humidor, skvělých doutníků a já bych řekl, že mě tady špatně hoří každý tak třetí. Chudák Fidel, kdyby tohle viděl, jestli se na to, se na to dívá a něco by s tím mohl ještě udělat, tak bych ho poprosil, protože mimochodem bez těch doutníků tam Kubánci umřou hlady asi úplně a to jim fakt nepřeju protože si myslím, že jsou to skvělí lidi. Já jsem tam byl před 20 lety, chtěl jsem to vidět na vlastní oči, kam až jsme to mohli dotáhnout taky s komunismem. A vzpomínám na to strašně rád, procestoval jsem Kubu. A taky jsem tam pochopil vlastně, Kuba začala být tehdy populární a začali tam jezdit mladí lidé z Evropy a hlavně z Ameriky. A vzpomínám si, jak se tam spousta z nich zasnila a říkala, Tady se lidi mají tak, tak rádi, všichni. Oni neřeší ty peníze a každý ho tady přijmou do nemocnice. Já jsem na ně koukal, nevěřil jsem vlastním muším, klesl jsem si, no samozřejmě, že neřeší peníze, když žádný nemají, to nemáte co řešit a jo, mají tam nemocnice, trošku je problém, že v nemocnicích často nejde elektřina, neteče voda a nejsou léky, takže tam lidi umírají, ale můžete aspoň umřít v nemocnici, to je určitě, to, vás, to vás, pozbudí a dodává jistotu, že je všechno v pořádku. No, vidíte, že dneska tady nemám lahe vína, a to z toho důvodu, že nemám to příslušný víno doma, ale znám ho. Nevím, jestli jste zachytili ve všem tom covidu a, a, a boji o nouzový stav, který je depresivní. Pozitivní zprávu vynastvím roku 2020 se před pár, před pár dnama stalo vynaství Sonberg, určitě jedno z našich nejlepších vynaství. Mimochodem krás, krásná architektonická stavba zasazená do, do Jižní Moravy. A Sonberg dělá fantastický bílý vína, který mimochodem oceňuje i britská publikace přední vina Decanter, což nejsou žádný strejcové, který by seděli u demižonu někde v garáži a napájeli se vlastní kyselinou, ale skutečně lidi s titulem Master of Wine často, kteří, kteří, mají velmi, velmi detailní povědomí o vínu po celém světě. Takže i ty oceňují vína ze Sonberku. A já bych vám chtěl doporučit Rizling 2018 Sonberku, který skutečně snese, snese špičkový parametry Rizlinku. A minule jsem tady několikrát doporučoval francouzský nebo rakouský vína, takže jsem rád, že můžu doporučit naše, naše tuzemské víno, protože Sonberg si to určitě zaslouží. Takže běž, pojďte se na Sonberg.cz. A když budete mít chuť na Rizling, tak si prostě jejich Rizling určitě dejte. Mimochodem, Rizling se perfektně hodí do naší kuchyně. Nic se nehodí třeba k bůčku, tak jako, jako Rizling. takže jak na samotný pití, tak k jídlu je Rizling super. Vidím, že tady hodně řešíte Maláčovou a aby ne, a že píšete, že, že omluva nestačí, že by měla rezignovat. Ee, Jana Maláčová měla si rezignovat už... Ne, ona neměla rezignovat, ona se nikdy neměla stát samozřejmě ministrní práce a sociálních věcí. Ee, já se musím přiznat k tomu, že když nastupovala, tak jsem si od ní sliboval, tak jsem čekal, že to, bude, že to nebude takhle tristní, že to nebude takhle žalostný že tohle přeci není možný. Ona je přeci jenom mladší generace a v těch, mezi, mezi těma kádrama z Lidového domu, když se podíváte na Romana Onderku, který sotva se objeví před kamerou, tak se tím, jak si je nejistý a jak ten člověk si celou dobu říká, Ježíš Mary, jak se mi přihodilo to, že já jsem tady najednou před kamerou České televize a někoho zajímá moje názory, takže se okamžitě začne chudák celý potit. Tak já jsem říkal, Jana Maláčová je mladší generace, bude to lepší, Vidíte, je to jenom horší. Takže tady se klidně přiznám, moje intuice mě naprosto zklamala. Jiří byli k 100 korun posíláte. S Krylem bohužel pořádně zametli, tady nešlo o uznání. Znal jsem jej osobně, pravda, a láska ho zvítězila. Do moderních poměrů se jim nehodil. Pěkný večer, už nebudu obtěžovat svou negativitou. Já jsem to vůbec nemyslel, nemyslel zlé, já jsem Karla Kryla osobně neznal. Mě jeho muzika nikdy, se přiznám, nebyla vlastní, ale samozřejmě, samozřejmě jsem registroval, že se, že se v roce 89 angažoval. Ale samozřejmě, že, že, dodal tehdejším událostem určitý pozitivní etos, takže rozhodně tady neobtěžujete nějakou, nějakým negativismem, to, to ani náhodou. Jana Crhová, 100 korun posíláte. Děkuju, díky za vaše středeční komentáře a připím nám všem na zdraví vínem od stání mádla. Vidíte, vidíte, takhle se má bojovat s covidem, připít si, připít si dobrým vínem a nenechat se znechutit, protože, jak jsem řekl, covid porazíme a já prostě pevně věřím, že na podzim už budeme víceméně zpátky k běžným životům, tak jak jsme na ně zvyklí. Neříkám, že, že nebudou nějaké restrikce, ale věřím, že budou případně jenom dílčí. A doufám, že většina, většina lidí už bude proočkovaná. No, nemůžu si pomoct, říká se třikrát a dost. Tak ještě jednou, Jana Maláčová. Já teď, když tady na ní koukám, na ten její výraz, na tu otevřenou pusu, ona se samozřejmě <laughs> evidentně okamžitě lekla sama sebe, ale víte, jak to je v televizi. Řeknete, to je to venku a už je pozdě. Tak končit se má s tím nejlepším, takže ještě jednou do třetice Jana Maláčová. Ale COVID, ale, se nevšimám, ko, ale covid je ta nemoc, která zastavila uh, rok uh, a rok už uh, kvůli ní prostě nefungujeme. Celá země stojí, celá ekonomika uh, má problémy. Vlastně ani druhá světová válka nespůsobila takové potíže jako jako covid. To znamená, ministrě, že uh, argumentovat to, tímto je naprosto zcestné. Paní, paní ministrině, to, co jste teď řekla, a tak to rovnou, se? rovnou se za to omluvte, jestli druhá světová válka nespůsobila to, co covid. Tak to, jako jestli tohle fakt jste to, schopná říct uh, do kamer uh, televize Prima. Děti, to chodili, jako děti do školy, děti chodili do školy, ne, ne, to, nebylo chcete, de, to nebylo dehonestačně války srovnávat, se... být s problémem covidu, to, to fakt nemyslíte vážně. A jste se padně. někdy něco o zá, druhé světové válce? Pane škole, poslanče, kolik měla obětí, co to my potřebujeme zvládnout tu pandemii, teď manipulujete, je to demagogické, nebylo to myšleno dehonestačně vůči obětem, pro boha živého, jenom se snažím ukázat, že se musíme dostat z těch plošných Závěr a cesta. Já, já, já teď jsem si všimnul jedné věci, musím říct. Vidíte, prostě po třetí si to člověk pustí a zase tam vidí něco nového. A teď se to týká Jana Skopečka. On, je, on on samozřejmě dlouho dobu spolupracuje s Václavem Klausem a já, jsem, já si nemůžu nevšimnout, že, že chytá ty jeho maníry, tím, to, to kroucení té hlavy. To byl starý, dobrý Klaus ve studiu České televize, když ho někdo naštval a dal průchod svojí blbosti tak Václav Klaus se trápil úplně stejně jako Jan Skopeček. Takže vidíte, ODS je strana tradice, Václav Klaus už ní sice není, ale Jan Skopeček nese tu, tu klauzovskou pochodeň dál. Skončíme s Janou Maláčovou, končit se má humorem. Já vám děkuju za to, že jste se koukali na Petr Holec živě a za týden tady sedím znovu. Doufám, že mi bude hořet líp doutník. Mějte se co nejlíp. Naschledanou.